Zdravím všechny své příznivce a vítám vás u dalšího videa z hry Clash Royale. Dneska tady máme takový normální díl, budeme hrát nějaké battle, zkusíme se dostat na 3200 trofejí a uvidíme, jak nám to půjde. Tady si requestneme, co si requestneme? Minipacku. A už to tady vypadá, že bychom mohli jít do bitvy. Tady máme můj 3 mušketýrky deck, tak uvidíme, jak mi to s ním dneska půjde. A jestli jste si všimli, že dneska natáčím novým screen recorderem, tak uvidíme, jak to bude fungovat. No nicméně dáme si battle. Protože mám minera, tak občas možná budu přesouvat webku. Jo, jde to normálně v pohodě. Tak jo, hodíme si hordu, banditku, ice spirit a zkusíme takový to malinký push. Banditka na princovi a to celkem dobře ukantroval tou princeznou. Ne. Tak teď jsem to teda nedal. No a čím já to budu kontrolovat? No nic. Mírně prohráváme, ale to se stává. To se stává. Zase princka. Z toho nemůžu vůbec dělat žádný counterpushe. No, GG. Tady jsem kráme. Mám. No, zatím to pro nás nějak extra dobře nevypadá. A Dark Prince nám dokonce zničil taverku. Ještě se hitl do hlavní. No, tenhle fight se pro nás nevyvíjí vůbec dobře. Zkusíme použít 3 mušketýrky. Uvidíme, no lagy. Teďka se mi to nesmí lagovat. Jo, výborně, to byla dobrá skarmy od něj, teda jako pro mě dobrá. Teďka banditka na taverku. A mušketka si dává. Jo, dej si mušketku hodně. Jo, v pohodě taverka. Jdeme hordu. On mi tam hodí princeznu, pravděpodobně. No, ale furt je v drobném vedení. A ten push s 3 mušketýrkami byl celkem dobrý. Prince. Goblin gang. Kolik tam máme? 2000 ještě. Menditka. Dobrý, banditka na taverku. Jo, banditka na taverku, krásně. Bychom to mohli zkusit takhle agresivně 3 mušketýrky a uvidíme, jak to půjde. Prosím, ať to vyjde. Jo, vyšlo to. Výborně. Tak na to, jak se tam ten fight nevyvíjel až tak dobře, tak nám to dobře vyšlo, nakonec. Mimochodem, teďka si budu zakládat nový klan. Bude se jmenovat Doberman.cz YouTube. A tam se můžete připojit, pokud mě odebíráte, pokud mi dáváte lajky, sledujete mě. Tak se tam rozhodně můžete připojit. Required trophies budou 0, takže už od první arény bereme. Každý člen dobrý. No nic, ale pokračujeme ve fightech. Máme tady dalšího týpka, nějakýho Číňana. Vítám tě ve videu mě. Uvidíme, jak si poradíš s mým deckem. Jo, 11 horda. A 10 zep. No nic.
No, ještě se to targetní se do Hogridera. Pohoda, ta verka dole. No nic. Co stává. Tak to jsem trošku nečekal, takovýhle rychlý fight. Tak my zkusíme taky takové rychlé kombo. Goblin King na 11, kde to bere, sakra? Takový cigán malej. Ušketka. Beat rebel, just for fun. Ten goblin. No, ale já nevím, co mám dělat normálně. Zkusím na 3 mušketírky, ale to je zbytečné, ještě to je daleko do double elixir timeu. No, budem to muset ale zkusit a rychle. Dobrý. Samka si hodíme banditku. Ice spirit. A mi to nejde. Já jsem, jo, trefil jsem ten zep, už jsem se lekl, že jsem ho netrefil. No nicméně prohráváme jednu taverku, máme dole a jednu úplně skoro zničenou. To pro nás zatím nevypadá nějak extra dobře. Mi tam hodí firewall. Ne, on firewalku si šetří na mý, nešetří. Tak teď ho naštu. Zahraju to takhle. Hordu za banditku. Krás. Jenže on má ten desítkový zeb, že jo? Tak to nedám. I když, tady to už je v raketu, a to on tam ještě val, a tak to ne, no. A aspoň jednu taverku. Benditka, to jdu na 3. Well played, ten to opravdu teďka hrál dobře, Číňan. Opět ještě ho vítám ve videu. Jeden win, jeden lose, to nás přece nemůže nějak zbrzdit. A já myslím, že můžeme jít opět do bitvy. Tady asi zahrajeme Miner Horde. Ajajaj, Skary. Zase 11ková horda. Kde to berou, sakra? Už není možný. To kolik těch karet nazbírali? Banditka, no on si nehytla. No a on si taky skoro nehytl, takže zatím v pohodě. 3 mušketýrky ještě ne, zkusím ještě jednou Minor Horde. Protože použil Wizarda, že třeba má o jeden counter míň. Čím mi to vlastně vykantroval Electro Wizard to scar me. A dobrý, horda je na taverce, jo, tohle se mi líbí, takhle se mi to líbí. Balónek. Asi takhle to zahrajem. Spearmeni si dávají do balónu. A ten balón si stejně dal, ale nevadí. Banditka, 2 hity na taverku, výborně. Tady to asi vykantrujeme. Hordo, i když to nebyl dobrý nápad, protože já mám nízký level, ale... No, zbytečný je mi, proč jsem mu tam ty miniáče nechal. Tak, nevadí. Vypadá to zatím celkem slibně, turetu máme skoro dole. Si hodíme 3 mušketýrky, on půjde před toho Wizarda, ještě půjde něco, to nepůjde jenom samotný Wizard. Na jakým levelu tu fireballku má, sakra?
Ne, já vás nesnáším. Strašný. No, nevadí. Blizzard nám vykantroval jednou ranou celou Minion Hordu. Ani pro vás nemám nachystaný žádný ten opening jack, takže jo, výborně, trefil jenom jednu tu mušky. Dvě, trefil. Elektrovizard. Ale hodil toho elektrovize špatně. Ještě taverku stihneme sundat. A zkusíme to prostě, ten se už rychle jenom. To už nemá cenu. Já jsem sundal i druhou. Jo, já jsem to vyhrál. Zdravíme dalšího Japonce ve videu. A ten nemožný fight jsem prostě vyhrál. Vidíte, jak jsou tři mušketýrky dobrý v tom, že on dokážou udělat obrovský obrat během 5 sekund. Raketu bych si mohl upgradenout, ale nechci. Legendary Challenge jsem pro vás bohužel nenatočil, protože to se mě hrozně lagoval recorder. A tak si někdy možná zahrajeme spíš Classic Challenge, zkusíme completenout, nebo nějakou další Special Challenge vám slibuju. Příště tady budeme pravděpodobně s Bravewalkerem řečeným Madgamerem, jako v prvním díle. A uvidíme, co tady bude tak nějak. Ještě bychom mohli zkusit jeden poslední fight. Protože na 3200 se fakt nedostaneme dneska. Bychom asi čekali ještě hodně dlouho. Ale tady to vypadá na Bandit Horde. No, hraje první kartu Golema. Já myslím, že mohl být na 3, co? Nemám elixír, no. A on teďka půjde strašně puš s tím golemem. Šestkovej golem? Kde on to vzal? Kde jsi to vzal, kámo? To se mi nelíbí. Jsem ty tři mušketýrky hodil hrozně blbě. Ta mini peka už si dá. Taverku. Ne, my se teďka na to nebudeme vůbec dívat. Benditka. Mušketka nám tady celkem ničí taverku. No, takže teďka jsme se dostali rázem jenom z toho golema do nevýhody je a jaký. Takže to není úplně dobrý. A byl bych rád, kdybychom poslední fight vyhráli. Takže se nebudeme vzdávat, dokud není odehráno. Ten miner si akorát dal do taverky. Proč jsem tam ten Goblin Gang hodil tak blbě? Tak zkusíme to prostě. Agresivní tři mušketýrky. On toho golema teďka vyplýtval všechen elixír, jsem chtěl říct. A zdá se, že ne. A já nevím, co s tebou mám dělat, hošíku. Budem muset bandit, miner a spirit. Prostě to tam budem házet. Už na to kašlem. Teďka jsem to mohl raketnout. Mohl jít na tři. A ten golem. Co to tady je? No, co to tady je? Nová plate, no. Tak to dám. Škoda, nevyhráli jsme poslední fight, ale to nevadí. Pokud mě odebíráte i neodebíráte, tak mi určitě hoďte like. Pokud mě neodebíráte, tak mi tam hoďte odběr. Komentujte, jestli se vám video líbilo, jak se vám líbí nový screen recorder. A já se s vámi loučím a těším se na vás u dalších videí.